Ahoj, zdravím vás u další lekce u mě na YouTube. Jsem moc ráda, že jste se rozhodli si se mnou opět zapraktikovat. Nicméně dneska bude lekce trošku speciální, protože nebudete cvičit úplně tak podle mě, ale podle mé asistentky. A já vás jako vždy, tak jak jste zvyklí, provedu svým hlasem. Můžete se těšit na, řekla bych, možná vyňásový typ lekce, ale nebude nijak náročný, dynamický, silový. Spíše si tak proplujeme, protáhneme, posílíme celé tělo takovým, řekněme, úplně nenáročným způsobem ale budete se, věřím, cítit fajn. Tak pojďme se do toho rovnou pustit. Začneme v sedě, můžete si vzít klidně dva bločky pod sebe nebo cokoliv na vypodložení a už si klidně zavřete oči a budeme se trošičku sklidnit, prodýchat se a nejdřív vůbec tak nějak zjistit, s čím dneska budeme pracovat. Jako první si pojďte zavnímat své sedací kosti a nohy. Zkuste se opravdu zapřít do té spodní části těla, vytvořit si v ní co největší oporu, a pak už využijte následující nádech, prodlužte si páteř, vytáhněte se za temenem hlavy. Zkuste přitom nějak zbytečně nevystrkovat hrudní, ale zároveň pojďte si klidně trošku rozkroužit ramena, malinkou dělat prostor v oblasti hrudníku, tím, jak ty ramena lehce pouštíte dolů a do zádu. Vnímejte širokost hrudníku jak v přední, tak ale i v zadní části svého těla, i v oblasti mezi lopatkama. Nechte už ramena směrem dolů, odložte si dlaně do klína nebo na kolena, nechte je stěžknout. Můžete si klidně ještě uvolnit trošku krční páteř, která bývá také často stažená. Můžete si pustit bradu dolů do krční jamky a klidně si udělat pár malých půlkroužků nebo v podstatě se nechte vést takovým přirozeným pohybem. Zavnímejte, jestli to třeba někde trochu netáhne. A pokud ano, tak tam klidně chvilku zůstaňte nebo rozhýbejte, prodýchněte. Zkuste pozorovat, jak se v tom těle dneska cítíte. A zase, jakmile už to bude všechno hezky srovnané, tak se vraťte hlavou zpátky na střed, nechte bradu mírně zataženou a jenom si uvědomte znovu ten set, ve kterém teď jste. Měl by být napřímený, relativně aktivní, ale v ten samý moment by tam nemělo být zbytečné napětí, ale spíše uvolněnost. Pojďte zavnímat dech, klidně dvakrát, třikrát nádech nosem, a hluboký výdech skrz otevřená ústa, jakékoliv napětí, tenzy, pojďte i z té vnitřní strany těla uvolnit. Pokud potřebujete ještě víc výdechů skrz ústa, klidně si je dopřejte. Pokud už necítíte, že by vám to přinášelo úplně nějaký velký účinek, nechte ústa zavřená a pojďte si užívat dech jenom nosními dírkami. Zkuste sklidnit nádech a výdech, trošičku prohloubit. Už teď rovnou začít s tím dechem pracovat, na nic nečekat. S každým dalším nádechem si začněte uvědomovat prostor v oblasti hrudníku. Jenom na chviličku si zkuste obě dvě dlaně přiložit na horní část hrudníku nad prsa. Rozložte si tam prsty, rozložte si tam dlaně a zkuste vnímat chvilinku dech v této oblasti. Možná ze začátku se vám bude ten hrudník hýbat jenom dopředu do zádu, Zkuste postupně jít i víc do šířky, jako byste chtěli nadechovat směrem do podpaží. Vnímat, jak se vám při nádechu ten hrudník otevírá, prsty se jemně oddalují a při výdechu se zase vracíme zpátky. A to, co se děje v té přední části hrudníku, zkuste promítnout i dozad, právě do té oblasti kolem lopatek. Nikam nespěchejte, zkuste prohloubit i výdech, aby byl přibližně stejně dlouhý, anebo klidně i o něco delší než nádech. Teď ještě trošku prohloubíme. Přesuňte si dlaně ze strany svého hrudníku pod prsa na spodní žebra. Uvolněte ramena, aby nebyla vytažená k uším, a zkuste teď ten dech dostat až do této oblasti. To je oblast, kde už pracujeme a ovlivňujeme i činnost naší bránice a tím hluboký stabilizační systém. Při nádechu ta bránice klesá dolů, vytváří jemný břišní tlak, nám se hrudník zase hezky rozšíří, udělá se tam prostor a při výdechu se bránice vrací zpátky nahoru a hrudník se zase vrací zpátky do původní pozice. Zkuste vnímat zase ten prostor, jak v přední, tak i v zadní straně těla. A opět stejná kvalita nádechu a výdechu. Nesnažte se ten dech prohlubovat nějak dramaticky, aby vám to nespůsobilo ještě naopak víc napětí nebo nějakou tenzi v obliči, v ramenou. Vždy se snažíme postupně prohlubovat. Hmm, perfektní. A pojďte zase maličku uvolnit ruce zpátky do klína nebo na kolena. Ještě si dopřejte pár nádechů, výdechů, jenom si zkontrolujte opět kvalitu, jestli třeba se i za tu kratičkou chvíli ten dech malinko pozměnil, zkuste si ho neustále všímat. Já vás na to budu samozřejmě velmi často upozorňovat. Pomalu můžeme sklonit pohled dolů, promrkat si oči, pokud je vám příjemnější je mít celou dobu zavřené, klidně můžete. A pak vrátíme hlavu zpátky. Odložíme si pravou dláň vedle těla, vyneseme levou paži nahoru, nejdřív se za ní vytáhneme ke stropu, nadechneme a s výdechem úklon do pravé strany. Nemusíte jít nějak úplně moc dolů, spíš tak do dálky se snažte vytáhnout. A při nádechu pojďte trošičku pootevřít hrudník směrem nahoru, jako byste se chtěli podívat skrz loketní jamku, nemusíte nikam surově tučit hlavu. Prodýchněte skrz tu levou stranu těla, stahujte levou sedací kost dolů, zatímco ty konečky prstů levé paže jdou šikmo nahoru. Ještě jeden nádech tady, při výdechu se pomaličku vracíme zpátky na stře a jdeme na druhou stranu, odkládáme levou dlaň vedle těla, pravá stoupá vzhůru, nádech a výdech, úklon. A pojďte zase při nádechu se hezky vytáhnout od té sedací kosti, povolit obě ramena, zejména to levé. Pokud tam hodně překáží, povolte klidně trošku loket, nebo si tu dlaň dejte malinko dál od těla. Nádech, výdech do pravé strany těla, mezi žebra, zase si můžete představit ten prostor hrudníku. Perfektní. A pomalu zase zpátky na střed. Při dalším nádechu vynášíme obě dvě paže směrem nahoru, vytáhneme se s pánve, můžeme klidně pohled za rukama. Při výdechu se pojďte naklonit té pánve směrem dopředu, jako byste chtěli jít předklonu, zatím jenom opravdu takové překlopení. A pak, když už to dál nepůjde, odložte konečky prstů kousíček před sebe, nechoďte nikam hluboko a jenom se zkuste při každém nádechu víc prodloužit v páteři a při výdechu uvolnit ramena. A klidně, když mě to pustí v těch kyčlích, tak si posunu lehce ty ruce. Dopředu, ale nejde mi o to, aby jsme udělali takový ten hluboký kulatý předklon, ale spíš takové vytažení, překlopení v kyčlích a uvolnění těch zád. Ještě si pojďte užít jeden nádech a výdech a při nádechu se zase pomaličku pojďte vrátit zpátky rukama k tělu, narovnat záda. Prohodíme si nohy, pokud sedíte v sedu s kříženém, pokud ne, tak si klidně zůstaňte, jak jste, nebo si ten sed pozměňte. Znovu se uvelepte v sedacích kostech, znovu srovnejte páteř. Nádech obě dvě paže směrem nahoru, vytáhneme se. A výdech rotace do pravé strany, levá ruka jde křížem za pravé koleno a pravá ruka přímo za tělo. Při nádechu se zkuste zase prodloužit v páteři, odtlačit se jak od sedacích kostí, tak i od té zadní ruky. Tu nechte klidně hned za kostrčí, abyste se podélní vytahovali, ať nejste v záklonu. Uvolněte spodní žebra směrem dolů ke kyčlím, otevřte jemně hrudník, udělejte tam zase prostor. Pojďte ještě zůstat jeden nádech a výdech. S dalším nádechem jdeme zpátky na střed, ruce vzhůru, pohled za nimi a výdech rotujte na druhou stranu. A opět při nádechu prodloužím, při výdechu uvolňuji víc do rotace můžu rotovat hlavou tak, jak mě to pustí. Lehce si pomožte i tou rukou, která je překřížená za koleno. Trošku se odtlačte od toho levého kolene. Jemný takový pákový efekt. A držím zase plynulý nádech, výdech do hrudníku. Vydýchněte, nádech, pojďte na střed, pohled za rukama, vytáhnu se z pasu a výdech opět odkládáme dlaně pomaličku před tělo a jdeme do jemného předklonu. Pojďte zase jenom zkusit zavnímat tu hranici. No, není to úplně jednoduchý. Vnímejte pohyb v pánvi. Ne pohyb ramen, ne pohyb paží, ty ruce vás nevedou. Vede vás právě ten pohyb pánve, tak moc, jak se dokáže překlopit, abyste udrželi napřímená záda a páteř. Přitom neodlepujeme sedací kosti. A zase zkoumáme, jestli při nádechu můžeme jít ještě o kousíček dál, při výdechu uvolnit. ste udržet pozornost, k dechu, pohled do jednoho místa. Výborně, a zase se vrátíme pomalu zpátky na střed. Tak tady odsud už si přejdeme na všechny čtyři. Pokud máte nějaké bločky, můžete si je nechat připravené třeba na začátku podložky, ať vám ale zároveň jak teď nepřekáží. Zaujmeme klasickou pozici na všech čtyřech, roztáhneme prsty u rukou, zavnímáme si oporu, odtlačíme se od rukou, od kolen, od chodidel, vytáhneme se hezky dozad. A pojďte se jenom trošku rozhýbat nad tím zápěstím. Udělejte si pár malých kroužků rameny nad zápěstím. Trošičku rozhýbejte horní polovinu těla a vnímejte si oporu v těch dlaních, v konečcích prstů, přenášení váhy. Nikde se nic neodlepí, ale zároveň vnímáte, že tam je malý pohyb. Jdu do předu, jdu do zádu, vnímám, jak na to reaguje to zápěstí. Jestli zase někde tam není nějaké napětí. Jestli změňte ten směr pohybu. A pak, když vám to zápěstí dovolí, což doufám, že ano, tak zkuste vytočit prsty směrem ven z podložky a jenom pokračujte v tom samém pohybu. Klidně můžete přenášet váhu ze strany na stranu. Zkuste se stále od těch rukou odtlačovat směrem nahoru ke stropu. Tím si vždycky trošičku líp srovnáte ramena a mezilopatkové svaly. Vnímejte také tlak do nohou, aby byl aktivní střed těla a nejste prohnutí v zádech. A pokud tam bude úplně kapacita, klidně přetočte prsty až ke kolenům. Pokud tam kapacita v tom zápěstí nebude, tak třeba zkuste nejdřív jednu ruku, pak druhou. Nezapomeňte tady uvolnit ramena. Často se to na, na napětí z toho zápěstí jenom přesune do ramen, takže povolím ramena, pokud to nejde, tak zase modifikuju. Skvělý a vrátíme prsty zpátky dopředu. Sedneme si na chviličku s rovnými zády na paty. Můžete si dát buď konečky prstů u nohou do podložky, anebo jenom klasicky na nárty. A trošku vyklepte ty ruce. Uvolníme, zatočíme si zápěstím, promačkáme prsty zase. Ať je tam trochu i to uvolnění. Budeme se na ty ruce hnedka vracet. Tak, tady odsud si zkuste uh, ruce na chviličku uvolnit. Zavnímejte si zase postavení pán ve stáhněte kostrč malinko pod sebe, ať nejste úplně prohnutí, ale nepodsazujte. Vytáhněte se, nádech vyneste ruce nahoru ke stropu a s výdechem půjdeme ruce do, tak říká se tomu kaktus nebo svícen, dáme lokty do pokrčení, stahujeme lokty do úrovni ramen a nádech zase vytáhneme ty paže směrem nahoru. A teď si pojďte jenom představit, že z toho stropu stahujete něco fakt hodně těžkého. Výdech stáhně. Nestahuju lopatky, furt prostor v zádech hrudníku a nádech nahoru. Pojďme ještě dva. Výdech hodně aktivně, prsty roztažený, propnutý. Nádech nahoru a poslední výdech. A ještě jednou nádech zpátky nahoru. Při výdechu propleteme prsty za tělem a zkusíme jemně otevřít hrudník ramena. No, zkuste zase neprohnout spodní záda, ale jít opravdu tím hrudníkem. Takže žebra zůstanou v těle, břicho aktivní, kostrč lehce pod sebe a výdech uvolníme. Vrátíme se na všechny čtyři. Zapřeme se znovu do rukou a půjdeme do polovičního bočního prkna. Vytáhneme pravou nohu do zádu za sebe, vytočíme špičku směrem ven, zapřeme se do levý ruky a pravá se otevírá nahoru ke stropu. Klidně si posuňte to levý chodidlo víc za sebe, tak abyste měli co největší oporu. A pojďte se hodně odtlačit, otevřít hrudník, zase stejně široký hrudník ve předu v zádu. Koukám klidně nahoru do dlaně, pokud nejde, koukám klidně dolů, nebo pokud bolí krk nebo stabilitu. Pro odvážnější můžete zkusit lehce přitáhnout spodní břicho směrem k pupíku a zvednout si tu horní pravou nohu od podložky, aktivně zapojit břišní a zádové svalstvo. Půjdeme ještě jeden nádech, a s výdechem se vracíme dlaní nohou zpátky na podložku, na všechny čtyři. Rovnou druhá strana, vytáhneme levou nohu, vytočíme zase chodidlo směrem ven, zapřeme se do pravé paže a levá se nám zvedá vzhůru. Vytáhneme se až ke konečkům prstu. Opravdu si představte, že vás za tou rukou někdo táhne nahoru, ať tam máte ten prostor. Já hodně často ten prostor zmiňuju, protože za mě je to taková a fajn, a fajn věc, která se v tom těle děje při józe. No zase klidně můžeme zvedat tu nohu, pokud jste tak učinili na předchozí straně. A výdech, pojďte pomalu zpátky na střed. Ještě jedna přípravná pozice skočky, znovu se tady pevně zapřete, ještě jednou se opřete pořádně do své levé paže a pojďte jenom tu pravou ruku vytáhnout do strany, zvedněte ji vedle sebe do úrovně ramene a teď začněte točit celým trupem, celým hrudníkem směrem nahoru ke stropu. Ať vás zase nevede ta ruka, ale ať vás vede hrudník. A pohled do strany, pokud půjde, vůbec mi nejde o to zvednout tu ruku úplně až nahoru. Držím aktivní střed, aktivní obě nohy v podložce a výdech vracíme zpátky. A teď zopakujeme na druhou stranu, zvedáme levou ruku opět do strany a postupně točíme hrudníkem nahoru, kam až nás to pustí. Nevedená z ruka není zalomená v rameni v lopatce. Odtlačuju se od pravé ruky směrem nahoru, zase zmíníme ten prostor. Nádech, výdech, výborně. A pomaličku vracíme O opět zpátky na podložku. Pojďte si trošku pootevřít kolena od sebe, palce u nohou k sobě a zaplujeme do dítěte. Ruce necháme vytažené na začátek podložky. Možná čelo dojde přirozeně na zem, sedací kosti se dotýkají pad. Pokud se tak ale nestane, můžete vždycky vypodložit hlavu bločkem nebo čímkoliv, co máte po ruce. A zkuste teď opravdu se vytáhnout v té pozici sedací kosti do zádu, ruce dopředu, ale ramena uvolněná. Zase nás vytahuje celé tělo, nejenom ruce a ramena. Ten pohyb musí začínat v pánvi, aby, aby se to promítlo na našem těle. Pojďte ještě dva dechy, takové hodně kompletní nádechy, výdechy. A jeden dech. S nádechem přecházíme na všechny čtyři. A s výdechem první pes hlavou dolů vynášíme páne v boky z hůru kolena chodidla už srovnejte na šířku boků. Pojďte se tam klidně trošku nejdřív rozhýbat, zase proskoumat, co se děje a neděje. Rovnou začnu vnímat oporu rukou, konečky prstů do široka roztažené. Můžeme zastavit pohyb, stoupneme si na vysoké špičky, podíváme se mezi dlaně a malinkatými krůčky jdeme do předu, kousíček za ruce a s nádechem vytáhneme ruce pod kolena na lítka, rovný předklon. Nechte si klidně mírně přikrčená kolena a soustřeďte se na srovnání v zádech a zase vytáhnu si, vytáhnu si hodně ty záda. Prodloužím páteř, snažím se otevřít hrudník. Ještě pojďte jeden nádech a s výdechem odkládáme konečky prstů až dolů na zem nebo na bločky. Klidně pokrčíme kolena, břicho se dotkne stehen a hlava se úplně vyvěsí, hluboký předklon. A teď tady zkuste vnímat, že máte oporu v celém chodidle, nejenom v prstech u nohou, ale i v patách a i v těch konečcích prstů u rukou. Zkuste zatlačit ty prsty ruce do země a odlepit ramena od uší, od krku. Hlava úplně volně vysí, gravitace nám uvolňuje krční páteř. Výborně, s nádechem přejdeme do pozice židle, pustíme pánev pod sebe, vytáhneme ruce podél uší a s výdechem do stoje pozice hory. Pojďte párkrát na špičky na paty, jenom procvičím chodidla, zavnímám si oporu před stojnými pozicemi. A postupně ukotvím chodidla, dostáhnu prsty do podložky povolím, změkčím trošku kolena, zpevním nohy, vytáhnu se za temenem hlavy, vydýchnu si. Nádech paže vzhůru, pohled za nimi. Výdech hluboký předklon, klidně přes pokrčená kolena, jak se na to budu cítit. Hlava volně. Nádech rovný předklon, prodloužím se a s výdechem jenom pravá noha do zádu, pravé koleno přilepím do země Odlepím se s nádechem hrudníkem, vytáhnu se za rukama pozice výpadu, chvilku zůstávám, odtlaču se od nohou, levé chodidlo aktivní, roztažené prsty, pevná klenba, otevřený hrudník. Pokud mi nevyhovuje varianta rukou nahoře, dáváme před hrudník před sebe. Ještě jeden nádech, s výdechem odkládáme dlaně dolů na podložku, můžeme si klidně vzít bločky, budeme propínat tu levou přední nohu. Takže půjdeme do polovičního provazu, pojďte si pomaličku zvednout špičku, propnout koleno. Můžete si klidně ty ruce dát víc pod ramena, můžete i na tu vysokou stranu, pokud máte ty bločky, nebo být na konečcích prstů a zase se mi prodlužte v těch zádech, hezky otevřte ten hrudní a brada se přicvakne do krční jamky, aby nebyla hlava v záklonu. Můžete klidně nechat koleno mírně přikrčený, vůbec to zase nevadí, uspůsobte. Ale ať tam nejste úplně hrbatí, kulatí. Nadechnu, výdech, krčíme koleno zpátky dopředu, pomůcky dáváme stranou a přecházíme do pozice prkna. Srovnáváme si ramena nad zápěstí, vytahujeme se opět od dlaní mezi lopatky, patama jemně tlačíme do zádu, spevňujeme steh na híždě. Čataranku si můžete udělat přes kolena, s výdechem položte kolena, věďte mírně ramenami aktivní střed a pomalu jdu až na zem lokty u těla. Položíme se i čelem a s nádechem nechám ruce, kde jsou malá kobra. Vytáhnu hlavu hrudník, tlaněma pocitově, jako bychom jeli po podložce směrem do zádu, krásně se odtlačujeme od nohou, od pánve. Ještě nadechnu, s výdechem odkládáme čelo zpátky do podložky, zabereme celým tělem a pes hlavou dolů přes kolena, zaberu, vytáhnu boky pánev. Srovnám si opět variantu, jak potřebuju. Klidně i tady zase cítím hodně staženou zadní stranu nohou, mírně povolím kolena a vytáhnu se za kostrčí, jako by vám teď někdo položil ruce na pánev, na, na spodní záda a trošku si vás přitáhl k sobě. Nádech pravá noha nahoru, prodlužte ji do dálky. Nemusí to být ani tak do výšky. Pohled mezi dlaně ještě jednou do nadechnu a výdech vkročím mezi svoje ruce. Zadní koleno položím na zem, můžu i chodidlo a nádech vytáhnu se nahoru za rukama do výpadu. A opět se odtlačuji od obou nohou. Pohled do jednoho místa před sebe. Ideálně buď do jedné linie mých očí nebo i mírně nahoru. Pokud budu koukat na zem, hrudník se mi bude zavírat. Koukám před sebe nahoru, hrudník se trošku víc pootevře. Ještě malinko pojďte prodloužit tělo. Opět zase zmiňuji prostor. Nádech tady, výdech, dlaně dolů na zem nebo na bločky a propínáme Pravou nohu do polovičního provazu, se zvedneme špičku, jsme opření důkladně do paty pravé nohy a snažíme se zase, aby to koleno nebylo úplně prohnuté dolů, aby nám tam doslova nezmizelo, aby jsme nějak nepodporovali zase napětí v kloubu. Pracujte skrz svaly, ale to už určitě ode mě znáte. Pojďte ještě jeden nádech a s výdechem se vracíme zase zpátky. Pomůcky můžou jít stranou. Přikročíme si na začátek podložky do rovného předklonu a nadechneme se. Můžete ruce nechat na zemi nebo na lítka. A výdech hluboký předklon. Hlava pod kolena, ruce pevně na zem. S nádechem přes rovná záda, zase jako byste šli přes tu židli, se vytáhneme až nahoru za rukama. A výdech paže podél těla. Malinko obměníme nádech, paže nahoru, pohled za nimi. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný předklon. A s výdechem teď půjde jenom levá noha, koleno na zem a s nádechem zase ruce vzhůru, do výpadu. Vytáhneme se, nadechneme se a s výdechem položte na podložku jenom levou dláň z vnitřní strany té pravé nohy a rotujte hrudníkem směrem doprava. Otevřeme hrudník, opět už několikrát jsme v podobné pozici byli. Prodloužíme záda. Základ jsou vaše pevné nohy. Ještě jeden nádech, s výdechem odkládáme dlen dolů na podložku a přecházíme do zádu, do pozice prkna. Pojďme nádech, výdech čataranga, vaše variace, klidně až na zem, s nádechem kobra, otevírám hrudník a s výdechem pes hlavou dolů. Pokud si přejete nahradit kobru psem s hlavou nahoru nebo jiným záklonem, klidně můžete. Už jsme v pozici byli, takže můžeme zkusit opět trošku prohloubit. Nádech, levá noha nahoru, prodloužím do dálky, zatlačím za tou nohou. Někdo mě za ní čapne a vytáhne ještě trošičku víc od zápěstí. Pohled mezi dlaně, výdech, krok tam. Zadní koleno na zem, nádech, paže nahoru, pohled za nimi. Skvělá pozice na protažení přední strany těla. Nádech tady a s výdechem pokládáme pouze naší pravou dlaň a za levou rukou rotujeme celým hrudníkem. Rudník se otevírá, páteř se prodlužuje. Pravidelný plynulý dech. Poslední nádech do pozice, výdech vracíme dlaň zpátky a opět jsme zpátky na začátku podložky, přikročíme dopředu, rovný předklon, výdech hluboký předklon, nádech, vytáhneme se nahoru za rukama a výdech paže podél těla. Na chvilku se zastavte, zkuste jenom zase zavnímat postavení celého těla, srovnat se, prodýchnout, uvědomit si, jestli je dech stále stabilní. S dalším nádechem přejdeme do pozice židle, pokrčíme kolena, páne vpustíme dolů a za sebe. Výdech hluboký předklon. Nádech rovný předklon. A s výdechem zase jenom pravá noha do zádu, a tentokrát půjdeme do vysokého výpadu, takže se rovnou pomaličku přes pevné nohy zvedáme z hůru. A s výdechem bojovník 2 otevíráme pozici směrem doprava, zadní chodidlo se vytáčí, přední koleno se krčí. Podíváme se přes prostředníček přední ruky, uvolníme ramena a napětí v obličeji. Odsud se vytáhneme do bočního úhlu, vytáhneme se za tou přední rukou dopředu, odložíme si loket na koleno a vytáhneme opačnou pravou paži nahoru ke stropu nebo mírně přes ucho. Klidně, pokud jste zvyklí na variantu, kdy dáváte tu levou ruku z vnitřní strany až dolů ke kotníku, určitě můžete. Pokud si necháte loket na stehni, tak pozor, se tam nezapřete. Cílem není opřít se, ale odtlačit se. Takže zase se ten hrudník otevírá a rameno je hodně daleko od krku, od ucha. Ještě jednou si tady vydýchnu. Nádech mě vrací zpátky bojovník 2. A výdech pokládáme obě dvě dlaně dolů do podložky. Přecházíme do zádu do pozice prkna. Nádech srovnám, výdech čataranga, moje varianta. Nádech bez hlavou nahoru nebo kobra. A výdech bez hlavou dolů. Nádech zvedám rovnou pravou nohu. Pojďte ji teď pokrčit v koleni a trošku otevřít tu pravou kyčel, pravé stehno tříslo. Nádech propnu nohu zpátky, pohled mezi dlaně, výdech krok dopředu. Opřu se pořádně do nohou a pomalu vysoký výpad, nespěchejte. Výdech bojovník 2, otevíráme pozici do levé strany, znovu si ukotvíme chodidla, pevná opora, jak v celém tom chodidle, tak i v patě, rozšířený hrudník. Vytáhneme se dopředu za tou přední pravou rukou. Loket může jít opět na stehno nebo dlaň dolů z vnitřní strany. A opačná levá paže stoupá ke stropu a nebo ji můžu dát mírně přes ucho. Hodně tlačte tu zadní malíkovou hranu chodidla do podložky, ať vznikne linie, ať máte oporu. A pak už se jenom prodlužujte v úklonu. Široká ramena. Zase mým cílem není se opřít a uvolnit, ale být aktivně. Nádech, zpátky bojovník 2. Výdech, pokládám dlaně dolů na zem a jdu zase dopředu na začátek podložky. Rovný předklon, už to známe. Výdech, hluboký předklon, povolte hlavu. Nádech do židle, pokrčím kolena, vytáhnu se a výdech do stoje. Tadá sá nahora. Nádech do židle, výdech, hluboký předklon, Nádech, rovný předklon. A s výdechem levá noha do zádu. Nádech, vysoký výpad. Zastavíme, vydýchneme, uvědomíme si přední chodidlo, budeme teď balancovat. Pomalu pojďte přenést váhu na tu přední nohu, klidně ruce před hrudník nebo podél těla. Tu zadní nohu si můžete poposunout po podložce blíž k sobě a pomalu ji zkuste odlepit od země a balancovat v bojovníkovi číslo 3, srovnat tělo do jedné linie. Pokud mě tam ty ruce budou vadit, bude to náročný, zkuste je dát nějak jinak. Tlačím zadní patou, jako by tam byla stěna, kterou chci odtlačit a zároveň mě někdo vytahoval za hlavou, za rukama. Pojďte ještě nádech, pokrčte nejdřív to pravé koleno a pomalu vysoký výpad, vracím se zpátky. Nadechnu se a s výdechem odkládáme dlaně opět dolů na podložku a pojďte do prkna, opět zase tradiční přechod, výdech, čataranga. Počkejte si nadech, spojte pohyb a dech, nádech do záklonů a výdech, bez hlavou dolů. Odtlačte se od rukou, s nádechem levá noha stoupá nahoru, výdech pokrčím koleno, ještě otevřu trošičku, zase to stehno tříslo. Neotevírám úplně nějak moc hrudník do strany. Propnu nohu, nadechnu pohled mezi dlaně, výdech kročím tam. Pomalu vysoký výpad přes pevné nohy, už teď budu stabilitu té další pozice zvědomím si přední chodidlo, přenesu tam váhu, moje varianta paží, můžu zadní chodidlo poposunout blíž k sobě, ať je to jednodušší a jakmile mám jistotu, zvedám se. O stabilitě té pozice nerozhodujete až po té, co do ní stoupíte, ale už předtím. Vytahuju se, tlačím patou do té stěny za sebou, tělo krásně natahuju. Ještě si dám nádech, pokrčím levé koleno a pomalu, pomalu Nádech, vysoký výpad. Výborně. Odkládáme dlaně dolů na podložku. A ještě jednou pojďte na začátek podložky. Rovný předklon dokončíme. Výdech, hluboký předklon. Nádech do židle. A výdech do stoje. Nádech, výdech. Zase se tady trošku srovnám s klidním. Tak, teď nás čeká přechod do posazení. Přejdeme si ještě jednou do židle a je to takový veselější přechod, doufám, že ho oceníte. Pojďte pomaličku klesat hýžděmi dolů, dolů, dolů a buď za pomoci rukou, pokud si nejste jistí, anebo bez rukou dosedneme hýžděmi na podložku. Protáhneme nohy před sebe, takže si udělejte prostor, trošku si couvněte, pozice holy. Pojďte si pokrčit pravý kotník nad levé koleno, nepokládáme nohu na zem, necháme chodidlo ve vzduchu, zapřete ruce kousek za tělem, otevřte hrudník a začněte krčit tu levou nohu, chodidlo položte, postavte na zem, takový poz, taková pozice holuba a zkuste se teď hodně vytáhnout hrudníkem, flex se v té pravé noze a jemně pohoupu nohy ze strany na stranu, neměl by vás přitom bolet koleno. Pokud je tohle hodně náročné, tak si klidně už lehněte. A tady tu pozici dělejte jenom v lehu, bez toho houpání. Mělo by vám to hezky protáhnout. Hýždě, stehná, kyčle. Teď jsme docela profrčeli přes to posílení nohou. A pomaličku pojďte propnout opět tu spodní levou nohu a tu pravou zkuste jenom utáhnout, přitáhnout si patu trošku blíž k jíždi, takže se koleno dostane nad koleno. Protáhnu si hezky záda, spodní noha aktivní, chodidlo ve flexi a rotujeme do pravé strany, takže si levou ruku dáme opět za koleno, pravou ruku někam za sebe a hezky se vytáhneme, prodloužíme za temenem. Opět se odtlačujte, povolujte ramena obličej. Pomalu vracíme pohled dopředu, tělo a rozmotáme pravou nohu. To samé na druhou stranu, překřížíme levý kotník nad pravé koleno, flexujeme chodidlo a krčíme spodní pravou nohu k tělu, ruce za tělo, odtlačím se, pojďte se otevřít, hrudníku a zase klidně jemný pohyb. Pán ve ze strany na stranu. Jenom do takové míry, aby to bylo příjemné, snesitelné pro klouby, pro svaly. Vracíme zpátky na střed, znovu propínáme spodní nohu, utáhneme tu horní levou, patu přitáhneme blíž k jíšti, protáhneme si záda a rotujeme do levé strany. A klidně zase ta levá ruka. Čím blíž k tělu tím líp, aby vás to nenutilo jít do záklonu. Spodní pravá noha flex. Aktivní to také určitá forma vaší opory. Vracíme pohled do předu tělo a rozmotáváme obě dvě nohy opět od sebe. Půjdeme si lehnout na záda, klidně přes bok, což je trošičku zdravější pro naše bedra páteř. A jakmile se položíme, tak si pojďte přitáhnout nohy k hrudníku. taková tradiční pozice na závěr, ještě pro uvolnění jakéhokoliv napětí v zádech. Zase kdo má rád, pohoupe se tam. Zkuste udržet kostrč na zemi a bradu u hrudníku, takže pokud to nejde hlavu ideálně, vypodložte nebo na to vždycky myslete, abyste měli něco na vypodložení hlavy i na tu kratičkou chvíli. No a pak už pojďte odložit nohy dolů na podložku, buď je nechte pokrčené, nebo si je natáhněte do klasické šavásány, co je vám příjemnější. Ruce si pojďte ještě jednou odložit kamkoliv na hrudník nebo na břicho a ještě jednou na závěr zavnímejte svůj dech, hodně zhluboka se, se nadechněte, ať ten dech opravdu cítíte a při tom výdechu si představte, že se se o trošičku víc doslova roztekli do země. Uvolněte chodidla, uvolněte kolena, pánev, hrudník, ramena, obličej a takhle třeba zase ještě párkrát opravdu hluboký nádech, ať to cítíte a výdech úplně povolím. To by klidně i zase ta představa, že na mě někdo šáhl a trošku mi pomohl k tomu to tělo ještě víc na té podložce rozšířit. A pak už si dejte ruce podél těla, nechte dlaně směrem nahoru, úplně uvolněné konečky prstů, nechte dech naprosto přirozený, klidný, už ho nijak neovlivňujte. Pojďme jenom malou chvíli, v tichosti nechat doznít účinky dnešního cvičení, praktikování pozic. Znovu pojďte poslat do těla hluboký nádech. Výdech klidně přes ústa. Pomalinku nikam nespěchejte. Pokud ještě chcete poležet, poležte. Pokud už jste připravení, tak si pomalu pokrčte nohy. A přes bok se pomaličku budete vracet zpátky do sedu. Kde se už můžete trošku víc probrat. Já vám moc děkuji, že jste si společně s námi dnes zapraktikovali. Dejte nám určitě vědět, jak se vám dnešní video líbilo a zda pro vás máme třeba připravit něco podobného zase na příště. Děkujeme a mějte se krásně.